Tak čau ty lidi, jsme tady zase po dlouhé době znovu. Vítáme vás u 42. dílu. V tomhle dílu si ukážeme, doděláme si farmu na papu, to znamená na prasatka a na čuníky. Prasatka a kravičky. Uděláme tam pistony, zkusíme to nějak vymyslet a prostě ať nám tam pěkně padají a budeme to žrát grillované, že jo? To je dobře, protože melony už mi nechutné. Ne, už máš toho průjem, že? Tak. Tak, jdeme, já tam svezu vozíkem. Nevím, jestli tam ty máš vozík. Dolů je džungle a dolů je nahoru dáme prasečárna. OK. Já mám vozík u sebe stále. Já taky. Hej, co mi ho bereš? Vypadni. Ahoj. Vypadni, vole, někde. Škoda. Já jsem tam vozík, on mi ho čel. Já jsem ti ho chtěl vyhodit za jízdy ten můj. No jo, vole. Když tak nekecám. No, tady ten výtek musíme dodělat, to už jsem říkal v nějakém dílu. Bože. Tak, lidi, já budu trošku večeře, nevadí, doufo. No, jem. Jedu. Ty vole, tam je krav jak cip. Ty vole. No mohli bychom tam, teďka já tam vykopu díru a můžeme tam naházet dovnitř a no. Můžeme to hned ogrilovat a doděláme tam ty pišty, co ty na to. To bychom mohli. Nebo já ohradně dám pryč, nebo víš co, zeber seno a stůj tam už jde, kde jsi? Jo, čekej, já udělám jenom tu truhličku. Bo já moc nemám místa u sebe. Okay. Asi na kůře jdem. A já mám sedm, pojďte. A ty svině mi tam hodí. Tak čekej. Hej, tu je kráv, vole. Kdybych chtěl nemohu usnout, tak bych počítat kráv, vole, a nedopočítal bych se. Hej, myslím, že se rozmůžuje i sami ty svině? Já myslím, že ne. Tak chytré asi nejsou ještě. Dobře, tak já jdu pro nějaký senu a no, ty to tam seno, v krabici, vole, se. Už jdu, běžím. To je zlato, vole. No. Takže můžu. Kde je ta díra? Tady. Počkej. To je OK. Kde to? Čekaj, já to udělám jinak. Ale kurva, poty jsem nechtěl. Ale já je přiženu hned. Padaj. Jo. Ta díra, ne? Mála. Počkej, je tam pokopu. Ne, tam jsou čuníci. Ty to kazí. Počkej. Jo, ale padaj stále. Jo? A ta jedna tady ta asi. Aby sbírat masu. Je to bez zavřené, ta díra? A jo, vlastně, to je zavřené. Jaj, jsem tam spadnul, vole. Ajajaj. To kolik jich tam máš už? A jo, grupy asi. No, hodně. To já to jdu zapnout, jo? Čekej, až tam budu všechny. No, už jsem tam nějaké buky. A nebo tak to zapni. No počkej, já teď mám tež seno, oni tady půjdou za mnou. Pojďte holky, pojďte. Jak to vypadá? Jo, už jich tam padá hodně. Trochu jich to aj nechám asi. To. Tak, zapínám.
Pojďte, holky. No, no, mňam, mňam, mňam. To je dobrutka, co? Já se půjšťám. Tak. Kolik tam je? Ještě spoustu. Tak možná to vybijem ručně, ne? Počkej, pomůžu teď ještě trošku. Je to slabý prout, kurňa, chtělo by to ještě o kostku níž to asi dělat. No pojďte, krávy blbe. Nevíte, o co přicházíte, o jakou srandu. Co tu děláš? Dolů, nepředbíhejte se. Dojde na vás řada. No, jdu se podívat. Je, to jsem úplně zapomněl, jak jsme, to je krásně to. Dole to hoří? Aha, ne, dobré. Hej, tu je masa! Jo? Tak schválně. Naháš to do truhly. Dobře. Tak, masa máme 51. A 4. Dobré. Tak to je fajné, funguje to, to jsem rád. Tak. Pojďte, holky, pojďte. To by to chtělo udělat. Akorát škoda, že to seno nemůže nějak jezdit. Hej, to bylo drsné. Kdybychom tu udělali třeba potuček a v tom potučku by jezdila furt seno dokola, víš, a ty kravy by za tím jezdili. Dobré, tak jdem to tam prokopat nějak. Uka. Já bych to vydělal nějak tak. Uní krávo. Čekaj, bych tu udělal takovou ohradu, ať nám to nelezlo. Vyzkoušíme to, jestli to půjde. Ty běž dolů. Možná by to chtěl větší díru. Jsi blbá. Straka. Tak jsi kráva. Nejdu kráva? Je tu kráva. Tak. Zrovna to zkusíme zase rovnou. Tady bych to zkusil. Ty ve, ta je pěkný chytra. Tak. Jsem teda zvědav, jestli to půjde. Jo. Ej, počkej, jak to, že mám jenom 4? Ty máš nějaké ty pistony? Ne. Kde je mám, vole, jsem jenom 8. Tak to netuším. Jo, srandu, jsem mi ztratil zase. Máme jeden stack masa. To je dobře. A 7 kůže, ty máš ještě potom kůži nějakou? Jo, 20. Myslím, že tak udělí nějakou zbroj. Zatím to maso nechám tam dole. Tak, jak to, že to prase se tady dostalo? Ok, co to bylo za to? Vy ti utekli aj ty, krávy dvě. Jak je to možné? Krávy blbe. Ty vole, to prase se prochází. My jsme nebyli přátelé. Co, těžíš tam něco? Ne, netěžím nic, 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 ale krávy jsem tu zabila, prasata. Tu je další. Si tady chodil jak co? Vlastně to tak zase nepůjde už. Bude to tak? Čekaj, zkusím něco, jestli to půjde takhle. Nějaké dřevo, máš nějaké tyčky? Tyčky jo, mám. Tyček mám dost. Bych potřeboval nějakou tyčku. Moment, zabiju poslední krávu. Běž, ty vole, další krávy. To jsou krávy, co? Jak se s tím nedostaví ty svině? Já nevím, to přeskakujou, hej, to jsou chytré. Mně se nezdají. Jim dám chytré. No Milan, hop, tyčku potřebuju.
Jo, už běžím. Že tam byly dvě spodní, jestli mi musel otevřít jim. Aha, oni tady stojí na plotě, jak se dostali na plot? Oni ti skáčou, vole, přes tu hlínu. Jak je to možné? Tak udělej ještě vyšší. Vyšší plot. Ty vole, on si tam nechá stoličku dole, to je cíp. Oni si chodili přes to. Tak to zvíš. Já jim trošku dřeva nemám. To bude asi... Ej, ty pistoly jsem asi musel nechat tam. Tak už, nebo jak jde, kde jsi? No už. Tak. Ty činky máme tu. Nechceš je tam pokosit nahoře? Jak... No však už je tu kosím, ježišmarja. Okej. Okay. Tady nebudu chodit po plotě přece. Tam, nech je tam jen třeba jen pět, nebo tam už. Jako takhle, úplně v celku, jo? Ok, tak jak chceš, že tu zabiju všechny. Tak tak to nefunguje. To je velice nemilé. Velice nemilé, lakomí Kamile. Víš, co bych potřeboval? No. Bych potřeboval ty repeatery. Víš, co to je repeater? To je na to prodloužení toho signálu. Tak to si musíš vyrobit sám. Ale ne, budeš šupík no, určitě. To nezvládnu. Ale šupík ty, šupík ty. A jo, tak to funguje, dobré, tak dobré. Já myslím, že to nebude no, fungovat. Počkej, ale ty to máš nějak nízko. Ne, to se právě vysune, neboj, vydrž. Jak to, že teď to nefunguje? Je ono to, se, že tam bude... Teď to bude vysunuté? Já si myslel, že to bude obyčejná tráva a tam bude plod jako jo. No takhle plo a to se potom takto zničí a tak to půjde dolů a ten plo zůstane nahoře. Jak to? No oni ti budou ale tady tu mať procházet. Jo počkej, já tady nemám ty kuličky na tom, ty zelené. No to nejde, ale oni tady budou procházet prostředky. Tak tam bude ještě jeden pist. Já musím propist. Pro ty kuličky zelené. O můj bože, to jsem teda zvěděl. Ty jsi tam nechal jen dvě krávky? Jo, jsi chtěl? No nekecej. To jsem určitě neřekl. Co je? Jedem. No proto. Máme pěkný bejvak. Dolů a doprava, a doprava. Tak. Mám se jít podívat na slimy? Běž to tam čeknout. Jestli tam nějací jsou vůbec. Nevíš, pro co jsem přišel, ty vole? Jo, tady jsem to nechal 4. Kuličky. Pro ten zelený slim si přišel, ne? Jo, co to je? Melouny? V melounech to nenajdem. A jestli bys chtěl tu drť z kosti, tak máme toho plné, máme hodně staku. Kdyby si chtěl něco uchovat. Zatím není co. Jo, 9 koulí, dobrý. Tak, běžíme zpátky. Tak, jedeme, prosím. Do prasečárny bych to prosil. Takže já teda čeknu na ty slimy. Doufám, že tam nebude zase plno bubáků. Já jsem zničil ty torčky jsem zničil, tak možná tam budou bubáci. Ojej. Protože jsem to chtěl zkusit, protože říkám, není možné, aby prostě... Aby prostě
Se tam nespamovali ty svině. To jsem teda zvěděl. Sakra. Je smůla. Co vyhodí? No. Pavučení. Tak nic no, je tu jeden kostlivec. Jo? Hm. To je svíňák, co? To teda jo. Já jsem vás nepustil stopky. Klasik. Počkejte, já tady si musím pustit stopečky. Ty vole, jak to, že tam minule bylo plno slimů? Já nevím. Asi jsme byli zrovna blízko. Tak schválně, já tady chvilku pobydu. Tak tam pobuď a já potřebuji se dostat zase nějak ven. Hej, tady bychom potřebovali nějaký nouzový východ udělat. A ten bude tady. Už mi to tady kaká. No už nic, co jsem chtěl, já jsem chtěl ty repeatery, já jsem je opět nevzal. Takže to naštve. A co ty robíš teďka? No nic, tady jsem, čekám, jestli se tu spavnou ti ubožáci. Ubožáci jedni. Hru zasníva. Tak, jsme zpátky, vyskočím. Tak, a chtěli jsme ty repeatery, ale ty určitě nebude ani jeden. No, tak čekám. 13, no to by mohlo stačit snad. Ty jsi tam udělal i bránu? Kde? Jo, nahoře, jsem právě zkoušel, jestli se někde teleportuju někde jinde. A? Ne. Jsi na stejném místě. Takže nic jsme nepořešili. Já jsem to právě zkoušel a zničil jsem tu naši, víš, tu první jako jsem ji deaktivoval. Jo. A prostě nic. Ani ťuk, ti povím. Tak asi tady budu těžit dřevo a uvidíme, jestli se naspamujou. OK. Tak, pavouk se tu spavnul, sviňák. Co jsi tu tak zatoulal? Tak, jdem pokračovat ve výstavbě. Tak, tu bylo krávu, už není ani jedna. Tak, dáme to tady, to dáme tady. Aha. Tak teďka jsem dal pusu creeperovi. Pusinku? Aha, a málem jsem vybouch. Ještě, že tak ne. Ale vím, že funguje, jednou se nám tam spávali svině, ale... Víckrát ne. Uvidíme. Sekám tu dříví, tak jsem zvědav. Tak. Zkusme to ještě, a teďka vlastně musíme na ty repeatry. Takže ty repeatry si dáme tady. Musí tam masíčka. Tak. Takže... Dáme to tu. Takže. To by mohlo stačit aspoň na jedno, ne? Tak padám. A nic. Ani to blbej zombík tu není. Tak to chvilku asi trvá, to zas... To není během vteřinky všechno. To má být hned, kurňa. Já to říkám taky. Tak, teď tu dáme tady, tu dáme... No teď jsem se malá udusil. Tak, tu dáme asi hlínu. A chtělo by to páčku. Tu opět nemáme. To si uděláme. Třeba dvě. Bude ideál. Páčku. Páčku mám už. Tak, páčka je here. Jo, funguje to, člověče. Funguje. Tak, ještě tam dám jeden plotek. Jeden plotek. Tady. A ten druhý plotek uděláš ty, co ty na to? Jo, pijo, když tam budu. No tak pojď, tě to naučím, ať se lidi zasmějou.
Já čekám. Au. Au. To snad ne, on mi to tady zničil. Co? Blbec. Děláš srandu, Milan? Co je to tu zničil? To je pitomec. Tak, a máme první věc hotovou, čověče. Chci se podívat? Na jednu věc zničenou, to není fér. Tak když potřebuji to černé dříví. Měl jsem ho tolik kusů jsem měl a teďka nemám ani jednu. Čekaj, bych to mohl rozmnožit, ty svině flekate. Udí. Než papu. Ty dvě kravy tu nechá, no to je bůh. Nic jsi chtěl? Jsem říkám 6, a ne dvě. Jsem ti rozuměl dvě, jaké jsi. No 6, jednou 6 jsem říkal. Tak pojď se podívat, jak to funguje. Čekaj. Tady to může zničit, tady to nebudu potřebovat. Těch ruků zkusím tady vydržet. Pěkné, pěkné. No nic, ani zombík. Je to tu zabitý. Ani ťuk říkáš? Ani ťuk. Už běžím. Lezu nahoru. Tak, ty čuně, slez dolů. Ty nevíš, že se tu nemáš plhat? Kaj ty jsi zase? Už běžím. Tak dám plot. Hop. Já mám peplné kapsy, já nic nemůžu použít. Ale už máme jednu té látku. No jo, to zase bude rozmnožovat hodinu. Už běžím. No a tě furt poslouchám, že běžíš, já furt to nevidím. No je to na druhé straně, co chceš? Ještě vidím. Vidíš mě, kde jsem já? Jo. Kde? Přede mnou. To je kráva, aha. Tak co, ukáže, jak to fakt je. Dobrý, ne? No. To jsem ještě to nikdo neviděl, takový mechanismus těžký. Já jsem právě myslel jako, že... A tu pačku můžu jinak posunout blíž, no. Jak jsi to myslel? Místo plotu jako, že tam bude hlína, ale ty, že ty pisty budou nějak z boku, chápeš? A že... Tak víš co, udělej druhou stranu ty. Já nechám tebe udělat druhou stranu a já mám tuhle stranu. To ne, ty to máš pěkný. Kdybys tak nekecal. To máš pěkný. Ačkej, teda to zkusím ještě potáhnout, jestli by to nešlo. Ne, teďka udělej tý stranu, Milan. Já dělám něco rozdílného. Já nemám materiál na to. Materiál, to není o materiálu. Já jsem chtěl prokrávit, mě ty prasata tam rozpilujou. Nebo uděláme jeden průchod a oni budou chodit všechny do té díry. To je jedna, bude hotové. A je vymalováno. No. Počkej, se to bylo zvolené, v tom nedám ten redstone. Tady tam je tak důležitý. Hop, hop. To zničíme. Tak, tu dáme. Kurva, jsem spadl do ní. Linu, tu dáme páku. Kterou opět zase nemá. Je zase prostě ti uteklo, hej. Ty tam máš zase nějakou hlinu? Kde? Nemám nic. To oni jsou blbí, vole. Oni se domluví a oni tady lezou pod tím plotu. Že? Tyka jste mi rozbili tohle. No, tak Milan, ukáž se, jak to ty myslel. To by bylo složitý. Jdeš kosit nebo co? Nejdu, já jsem tam sbíral jenom to maso. Aha. Hup. Hup. A je to pěkné, se to líbí. Milan, skoč tam.
Vlez na ten plot. Můžu? No. No, dobré. Super. No a co teďka? Teď si můžem dát deli. Ajeje. Ne, Milan, zrovna to ty je. Já chci vidět tu tvoji fantaziu. To by nešlo. Jak to, že by to nešlo? Tože já jsem to přemýšlel z boku, ale to by bylo škaredý. To bych musel o jednu kostku níže a to ne. Chápeš mě? Ne. No ty to máš, že se to vystrkuje nahoru, ne? No. No a já jsem myslel, že jako z boku, že by to šlo takhle. Takhle, víš, z boku jako. Mm-hmm. Ale to by nešlo. A teď tě nepustím ven, ale. Nevadí, já skočím dolů. A tě upeču. Ukaž. Už vím, jak se cítí ty krávy. Blbě, co? Jak se cítí ty krávy? Já říkám blbě. No tak. Škoda. Ještě, že mám ten cvik z toho skakání. No jo. Sice to dělám jiným prstem, ale... Jakým? Co, mezi nožkama? No jo, tak co teďka, co bychom to mohli zrobit, no? No tak zrobíme to i na druhé straně, tak... Tak zrob a já tě budu natáčet. No, já udělám takový... Tady asi vyčistím. Jo, taky time lapse udělám. A. No tak něco povídej, jak to děláš. Hej, vůbec ještě nevím, ještě jsem se do toho nepustil. To tam je čuníku teda. Tam děláš závěs, jo? No tak určitě. No kde jsi tam tři, vole, zase ti budu skakat, jak mě... Ne, ty jsi tam měl jednu kostku, víš, předtím ještě. Aha. Tak to bude tím. Tak to bylo jasné. To bylo jasný, pane. Pantau. Ježišmarja, no to jsem teraz jedav, jak to teraz... Jako budeš to dělat stejně jako já, jo? Tak určitě. No, tak to jsem teraz jedav. A je to stejný teda. Já si dám jabko, jo? Tak ty něco povíde a prostě budu papat. A řekni mi, jestli to jde slyšet, jak žeru. Ne, asi. To byl ale žert. Hodně? Tak trochu. Nebude to rušit diváky? Určitě to bude, ale tak... Oni ví, že ty jsi prasatku. Jo, jo. Čuník, spadnu tam. Vím, co mi napadlo? No. No kopej. A já něco zkusím. Je tu nekonečný pramen? Já nevím, kybrik tu. Kybriček mám tu. Tak. Ty čuníku. Už se mi napadlo. No, máš pistouny? No mám. Tři. Tak to je dost málo. Musíš udělat. To zrob? Jak zrob? Není... Jsi měl mít? Není, no já měl, ale... Trochu jsme se přepočítali v tom. Tak jak já tady něco můžu robit, když nemám materiál? Jsem to říkal, že není materiál. Strašný, jo, je. Je, Milan. Doně. Já ti něco ukážu, co mi teďka napadlo. Hlavně mi naháješ nějaké pistole, prosím tě. Nemůžu robit, kurňa. No, tu máš tři. To je málo, málo. Chytáš? Jo. To je jako košíková do výšky, hop. Tři a vystač si s tím. Čekaj, když to dám dolů, tu páčku.
ukáž. Hej, myslíš, že na to bude padat voda, že se to zničí, ty pistony? Už uvidíš. No, ale se to nechce spravovat. Tak to je potom chyba. Jo, jde to, dobré, tak to jsem chtěl. Dívej se na to. Tu udělám takové schody. No, ještě bych... Máš nějaké schody? Hej, a já chci po tobě jednu věc a ty taky nemáš, takže to po mě chceš. Dej ty mi nemáš schody, Milon? Redstoney. Bože, chceš? Redstoney. Dvole, tu hřbeš, kdybys tomu rozuměl těm Redstoneu. A ti dávají repeatery, jo? Dej všechno, páčky. Vydáváš vysoký plot, vole. No chytej tam, dozadu. No. No ale já nemám místo jako na všechno. No a já jdu pro udělat schody. Mám takový vynález, zatím to udělám z blbých shooterů. Doufám, že to půjde. Jo. Tak, 24. A ještě zkusím zrobit něco. Hop, dobré, 32. Ježišmarja, pano. Takže odkud to zkusíme? Zkusíme to... Odsuď? Ne. Tak to zkusíme... Odsuď. Dobré, to je ideální. Takže tu dáme schod. Budeš čubrnět, Milan. Na co jsem přišel? Není možné, ty jsi na něco přišel? Sypiš. Sám od sebe, nebo jsi to zase někde skopčil? Ne, to mi teď napadlo. Ale nevím, jestli to bude fungovat. To už je něco jiné. Tak kolik to je bloků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, tak 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Uhni ty kravičko, blba. Uděláme takové... No jo, tak no jo. Hned si tam skoč, ty krávo, blba. Jenom budeme muset předělat dveře asi. Nejspíš. Uf. A já potřebuji sem ještě nějaké čověče. Máš nějaké seno čověče? Jo. Mě mohl se něco nahrat. Takže to chci testnout. Já, ale když jsou... Dvě já nemám co žrát. Kurva se neříká. Já mám pocit podívat, co jsem vymyslel. Toč budeš čubrnět. Udělal jsem koupalisko, jak říkají Slováci. Kaž? Co to zase je? Víš, na co to je? Ej, tam kravy budou chodit? Zmačnu pačku? To poteče... Aha, ještě tam potřebuje větší prout.
A oni tam spadnou, víš, že prostě kdo bude tady v tom bazénu, tak rovnou napadají do toho, do té ohrady. Dobré, ne? Ale potřebuješ dvojitý plod, ale tím pádem. Nepotřebuju. Myslím, že ne. A jo, zaseknu se. No a jak je tam chceš dostat přes to? Však oni tam budou padat sami tím proudem. Jak bude plný JZD, tak prostě... Jo, tu máš schody. No. Aj to řítí, to ne, to se spojí. Čekaj, tak to jsme odegrat. No, teď se to celé pojebkalo. Zastavit to hodinu. Ty jo, špatně se no, teď je, a teďka už to ne, už to vřítí. No, už to nefunguje, jak to má fungovat. Jsi udělal vodu, ne? No, udělala se voda. Ale chápeš to? Pamatuješ, jak v první sérii jsme si ty vole, budu muset celé zakopat? To samé jak u slepic. Jo. Ale víš, jak jsme... Prdele. Jak jsme v první sérii nemohli udělat ten potuček v tom obyvaku, jak nám to nešlo. No. A tu jsem to udělal raz, dva, ani nevím jak. To znič. Vypadní. Jo, ty roboty, vole. No, ale mi to nestačí, co ještě to naflagám. Hej, máš nějaký matro, že to je potřebu zastavět? Na co? Na hovno. Dobré, už to nakoupu, ty hnipe. Ty jsi kamarád, hej, ty jsi taky kamarád, hej, ty jsi taky falešný, Milan. Já vím. Uje, to jsem jde zase, ale dost. No, a teď zase můžu kopat zpátky, jak debil. Jak to, že se mi to kurva nezvedá? To bys měl zajít doktorovi. To jsem zrovna nemyslel. Myslel ty pistoly. V pořádku, jo? Počkej, ti to... Když chcete zkontrolovat ke mně, jak to mám já zapojené? A hovno, já na to přijdu. Božínku, Milan. Ty jsi milé. Michalík. Což mě tak, ne? Je, já nemám žrádlo, co mám požrat? Maso. Jo, už na to přišel. Frajere, bez tebe. No tak ti to říkám, že jsi šikovný. Tak a teďka zase kibl a zase vodu. Kibl, vodu. Kibl a vodu. Kibl a vodu. Máme to doprostřed, bych to tak dal. Tak a tady ještě. Doprostřed. Nechal bych to asi tak. Dobré, tak bych to nechal, tu bych to zakopal, tu díru. Tak, tady to je v cajku. Dal bych tu ještě lampičky. Ty nemáme, takže uděláme. A někdo v komentářích někdo psal, že tě zná ze Skype, že jsi s ním mluvil kdysi. Ne. No, já nevím, třeba jsi hrál s ním jak lolkou nebo něco. Fakt, no. Jo. A to Frantu nikoho zná. Takže jak tam Franta mluvil, tak prostě, že ho zná. Fakt, no, nevěřím. Ale... Ty vole, je tam zase chybí kousek vody, no není to vřití? Já to zkusím ještě.
Je to dobré, že nevyteče ta voda, to je luxus. Tak, vyberu vodu ještě. Tak to se potom musím podívat, kde to je. Tak, to tu fakčí. Doufám. A to je úplně v tom nejnovějším videu? Je to možné. Buď to novým, nebo předposledním. Sakra, tu se to nějak zastavuje. No nic, nevadí. Budem věřit, že to bude fungovat. Ale potřebuji požrat, když už mrdě, nic nemám. Dám si jabko, děcka, ne. Oh my god. Jsem to udělal jednu patro níže. Okay. Co? To je vůl. Ale jak to, že ty tyčky se nevytahujou? Nemůže být dvě patra, vole. Ježišmarja. Tak znova. Já to můžu zesrat. Pak to propojíme na jednu páčku. Ne, vlastně, no, musíš to znova měl. To můžu prcat. Musíš o jedno patro výš. Ježišmarja, ten... Já ty to kazíš, hej. Já jsem věděl, že tu něco nehraje. Proč mi to nefunguje? Já jsem to tušil. Normálně. A ty nemáš repeater na tady toto? Na co? To musím tam strčit. Ježišmarja, nechceš se mi do toho. Vlastně ty se jednou musíš dát o jedno patru, víš? Jsem škodolíbej, co? Aj, ne. Hej, to jsem teda zvědavý, jestli to bude fungovat, tento bogan. Ty f***, co nebude. Bylo? A můžeš jít snad. Já říkám, ty vole, to je nějaká bomžka nebo co? A můžeš jít znovu. Ne. Tak teďka si mě potěšil, chlap. Vole, to já ho zabiju. No mi to tam zničil celé obvody, určitě debil. Tak teďka jsem se zaspal pěkně. Debil, vole, jeden. A říkám, ty vole, asi bude pršet, vole, jeb. A co teď? Já nevím, jak to bylo. Tak teďka jsem se... No jo, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Bost. Jo, jo. Při tom, že jsem se zasmál od srdce. Trubu. Dostaneš kick a ban. Kick a ban. To bys nechtěl, Milane, ne? Klíňo, píňo. Je to je jedno. To je všecko jedno. Ty bys zrobil aj zadarmo, že v robotě? Jsi blázen? Řekneš šéfovi, mě to je jedno. A možnu. Já to dělám z radosti, tuhle práci. Já nemám plot. Mám. Jasně, jsem to postavil naopak, však proč ne? Ty to tak kazíš, Milan. Ale víš, proč tu přišel ten bubak? No. Protože je tu tma. Super. Je tu někdo řádně smrdí a prdí. Asi to ty? Asi jo. No a ta krava, běž pryč. Počkej, ne, no, už tam spadla. To jsem nechtěl. Je, čuník nám utíká. No, kravička, tu je pačka. Tak, položíme pačečku. Tak. Macha, někdo tě šimrá ucha. Kurňa. Ale jsou tam dvě krávy, je to dobrý. Tak. Teďka ještě... Hej, oni ti tam ať utíkají, ježišmarja. Jedna utekla, ježišmarja, nebrež, Milan. Ježišmarja. Bože, můžeš zase nějaké, tam máš nechá. Tu kostky ty pěkné? Nemám, ty jsi to tam posral, tu ti to utíká.
To máš otevřené. Tak vole, jak bych vylezl? Když tam spadnu, huh? Bože. To už nejsi chytrý. To je kus cipa. Já nemám, no já nemám plotek ani ten krásný ten. To je nemilé. To je velice nemilé, lakomí Kamile. Ale mám. To zvedlo naštěstí. Voda mu tu teče. Pačku jsem ztratil, kde mám svůj. Já nemám svoji pačku, to jsem čorl. Vidíš to. Ztrácíš věci. Hej, tak mi dej zpátky. Není, musíš si zrobit. A nevíš, kde jsem si dal dveře, kurňa? Sedu ti na dveře, vrať mi pačku. Hej, to je sprat. Hej, kde mám ty dveře, teď jsem je vyrubal ven. Ještě, že si umím vyrobit sám, protože ty si neschopný. Jo, chcu dveře, kde je mám? A já se na to podívám. Sokolým okem. A nevidím je. Jenom mám potřu dveře. Víš, co ti můžu na dveře? Vysrat. A rozmazat. Správně. No a ještě potřebuji dva pistony. To někdy příště. A ještě udělat koupalisko. A tak jsi šikovný, že jsi to zvládl. Žádný amatér. Je ta krava už je velká, já půjdu rozmnožit. Ale já tam nemám ty dveře. Já nevím, ale kde se podělí ty dveře. Mně. Jedině fakt nevím. Tam jsou, já už je vidím. A oni tam se drží, potvory. Jak se tam dostanu? Tu se dostanu, tady. Holky, zkuste mi utéct, dostanete na prdá. Dobré. Pojď ty, puso, jedna. Tak, tu dáme dveře. Ty vole, zase neví. Hej, tak jsem debil, nebo? Hej, fakt, to nebyly dveře, to byl plotek. Byl jeden plotek, ale já nepotřebuji dveře. Plotko, víte. Kde jste každou pačku, to funguje? Takže jo, jak se udělal? Nekopíruj, prosím tě. Žádný amatér. No, ty jsi profík. To mě by to taky mělo jít, ne? Přece to nebudu mít na vrchu, jak nějaký hňup. Ty hňupe. No obilím to asi neotevřeš. A teď mi to jde. Ty šulinu a vodu. Ale potřebuji dveře. Plutko, víte. Ale to mám hezčí, protože mi to funguje. Já mám to i s bazénkem. Jo, protože já nemám taky velký ten, chápeš. Výběh. A ty dveře bych taky potřebuji. Ježišmarja. Rozmnožit kravičky. A ten průl je silnej, čověče. Nechoď za mnou, ty kravoblba. Tam ti čeká jenom smrt. Tak spadněte, čunící. To jsou dveře. No, to vezmu. To čornu. Dám plotek. No a zase nedostanu odsud, co? A jo, tu je. Čunící tam padaj. Tak. Dám to dveře. Hej, tak jsem debil slepý, nebo... Co hledáš? No zase ty dveře, já zase je nemám. Jsi hňu. Když jsem je bral snad. 1, 2, 3, 4. Hej, fakt je nemám. To kde je mám? Hej, tak to jsou nervy moje. Když tu nejsou. Fakt nejsou tady. Musíš je mít. Nemám, fakt ne. Zase jsem ztratil dveře. No já se z toho pominu. Já se kusnu do jabka.
si myslím, že to bude krásně fungovat. No a co teďka? Bavuju se všelijakých krávin. Obilí, co jsem nepotřeboval, tady můžu zastavit strom. To může být taky strom. Ještě mám 5 kuliček. Já mám kuliček. Já si jdu podívat na, na vesničany, co ty na to? Můžem. Co zrobili za tu šichtu? Ale počkej, já tam propalím pár prasatek. Tak se jdu podívat. Počkej, nepal to ještě. Vydrž. Můžeš. Uj, au. Už se u toho směje. Slyším, slyším. No, masičko, ňam, ňam, ňam. A já mám plné kapsy. Tak proto to máš tu bednu. To je na maso jenom, ne? No. Jdu se podívat teda. Ej, zítra do roboty. Už je 10 večer, vole, a mi se nechce. No. Pojď se mrknu. Teď se mi nechce. Kašlem na to? Co? Jestli kašlem na robotu. Kešby. Jdeš pěšky, jo? Jo. Joj, prší. Jsi tě předehnal, hehe. Bo jsem neutíkal. A to ti nehraju. Já to nepřeskočím zase ten plot. Holala. Ty jsem si trošku přepočítala. A vesničan tu není ani jeden. Děláš srandu. Ne, tak jo. Co tam? V mém domečku žádný. Ale kouří se pitně z komína. Jsou tu, jsou tu. Zase u mě, co? Tam jsou, u tebe jsou tři a u mě tady... A dívej, vole, a i v té malé budově byl jeden. Dívej se. A jo, tak jsou tu, no. Ej, to je blbec, vole. Ale tam kdyby. Chce to udělat toho golema, jinak... A jestli tu dlouho nevydrží. Asi mě to natěží, nevěze. Zajímavé, že. Co? Nejsou u tebe. Já nevím. Asi moc taky, nechcou, taky asi nechcou moc velký baraček. Taky útrostů, vole, to nám ani u nás. Asi moc nechcou domeček velký. Jsou asi malinký. Ne, chcou jedna plus jedna. Jedna plus nic, vole. Asi jo. No a teďka by se nějak mohli rozmnožovat, ne? Nevím, jak oni se rozmnožují. Nerozmnožují se kytičko? To mám vědět. Já mu dám kytičku. Dám si radši dvě. My jsou asi alergičtí na kytičky, mají furt nějaký akci. Učíkají do domků, no. Dát grupen sex. Si hrajou nějakou novou hru, kdo vždycky odbouchne dveřmi. Asi. Ne. Nebo zkoušejí, mají třeba nové, tak... Ale je fajn, že aspoň trefí do baráku. No tady tenhle jako ne, ten se tady utíká. Kde jsi? Jestli mě najdeš. Já tě vím. Na střeše? Sama voda. U mě. Co u tebe? Nejsi. Tak si tady. Nejsi. Takže... Sama voda. Dobrňa. Co mi tam rozbíjíš dveře? Počkej, tak ty mi vidíš, když mi jde.
Co, jdem na schovku nebo co? Ty mě nevidíš? Ne. Ty jsi vůl. Proč obcházíš barák? To je debil. Teďka jsi za tím mojím domkem. To je vůl. Kde jsi? Ty mě fakt nevidíš? Ne. Teďka jsi za svým domečkem. Tak ty jsi někde vysoko, vole. Kde jsi? A už mě nevidíš, co? A vidím, teďka jsi tam u vody. Tak ty jsi buď na hradbě, nebo já nevím kde. Teďka jsi u toho tvého malou krcalku. Ej, mohli bysme klidně hrát takovou hru na schovku, vole. Je tam si ty, já už tě vidím, vole. To je debil. Tebu. Toto je co za sloup? To je morový sloup, tam byly ty diamanty. Jaké? Tam, kde jsem já vytěžil. To je přece chodba dolů, ne? Tam jsme... V nějakém díle tam kopali. Jo, to ani nevím. Jsi byl zhulený v tu dobu. V tu dobu. Asi jo. Nějaký dobrý matruž, ne? Taky těžký. Jsi sekal před barakem trávu, co? Ještě vlhký, mokrý. Pochcáně od psa. Tak dobrý matruž. Musí píš právě, kde to bylo. Africký. Uj, to je svrat. A máš pěkný barák, ten se mi líbí. Úplně luxusný. Takový jak srub. No, co to je? Já nevím. Myslím, bych to možná ukončil pro dnešek. Tak jo. Myslím, že dneska jsme zrobili skoro nic a myslím, že to bylo hodně úspěšné. Já si taky myslím. Já taky. Postavili jsme vesničku v minulém díle vlastně, teďka vlastně pistouny. Pistouny? No, to jsem takže něco... ty dva díly byly úspěšné. Jo. Snad. Tež doufám, no. A příště zkusíme zahrát nějakou tu vaši mapu. Takže jestli uvidíme. Budu mít zdravý prst, není problém. Ale tam nepotřebuješ zdravý prst. Potřebuješ zdravý rozum. Přiskákání. A nervy, hlavně. Dobré, tak se mějte krásně a mějte se dobrou noc, děti a mládeži. Ahoj.